techniky architektury zpracovávají využití území po ohří. Nejlepší sportovci Karlovarska. Senátní návrh chce zamezit zneužívání dávek na bydlení v ubytovnách. Hezký den, vítám vás u nových zpráv televize Západ. Území kolem řeky Ohře v Chebu se v posledních letech výrazně proměňuje. Vznikly odpočinkové i sportovní areály a nyní se skupina studentů architektury snaží najít využití dalších částí. Chebská radnice se dohodla před časem se zástupci architektonické kanceláře na spolupráci při rozvoji území podél řeky Ohře, která městem protéká. V rámci svých semestrálních prací proto do města přijeli 30 studentů Pražské fakulty architektury ČVUT. Čtyřdenní workshop, který vedl Boris Rčenkov spolu s Vítězslavem Dandou, se skládal z mapování území a hledání jeho využití. To konkrétní zadání z naší strany bylo, jakým způsobem dále řešit Koželužskou ulici, kde město vykupuje garáže od stávajících majitelů s cílem přestavit tuto lokalitu nebo zrevitalizovat tuto lokalitu nějakou vhodnou zástavbou, která by navazovala na zrekonstruované pohoří. A zejména také proto, že tato část je pohledovou částí z Chebského hradu, kde si myslíme, že by mělo vzniknout něco jiného než garáže. Troufám si říct, že to je i lokalita velmi atraktivní pro možné investory, kteří by chtěli v Chebu třeba postavit rodinný domek v centru města. Místo je zastaveno garážemi, které město postupně vykupuje. Zatím se podařilo odkoupit přes 40 garáží z celkových 55. Snažíme se dohodnout s těmi vlastníky, kteří se zatím nerozhodli prodat městu garáž, dohodnout na směně, že bychom jednotlivé garáže soustředili na jedno místo a uvolnila se nám jedna velká plocha. Vypadá to, že to bude ta plocha výše položená nad stávajícím autoservisem, kde by již mohla začít nějaká projektová příprava a v nějaké brzké době případná zástavba. Vedle Koželužské ulice město zajímá využití dalšího území od přehrady Skalka po železniční viadukt na Františkovy lázně. Studenti 2. až 5. ročníku, mezi nimiž byli také urbanisté, hledali využití brownfieldů. Byli rozděleni do 5 skupinek, z nichž každá zpracovávala dílčí část pohoří. Výsledky zpracování budou známy v červnu, kdy je studenti přijedou do Chebu ukázat. Nejlepší sportovci byli oceněni v Karlových Varech. Reportáž připravili kolegové z televize Duha. Nejlepší sportovce Karlovarska ocenilo město Karlovy Vary a Sportovní unie Karlovarska. Ceny za své výkony a dosažené výsledky převzala řada úspěšných sportovců, kolektivů i trenérů. Sportovci Karlovarska vynikají v celé řadě sportů. Oceněni byli úspěšní plavci, šermíři, lyžaři, hokejisté a sledgehokejisté, atleti, cyklisté, karatisté, triatlonisté a biatlonisté a tělesně postižení sportovci. Já si myslím, že je to strašně důležitý v tom vnitřním životě města, protože tak, jak je tady nabitej sál, tak to svědčí o tom, že Vary nejsou pouze město lázeňský, že to není pouze kulturně historický centrum, ale je to město sportovní. A jednoznačně, pokud ve městě sportují jeho obyvatelé, tak je to město zdraví. A díky vyplavovaným endorfínům je to město pozitivně naladěné a to si myslím, že je strašně důležité. Do síně slávy karlovarského sportu byl jako sportovní legenda uveden 75-letý Miroslav Hovorek. Patřil k hráčům základní sestavy basketbalistů Lokomotivy Karlovy Vary a stal se nejlepším střelcem družstva i celé ligy. Začal jsem s tím v žákovských letech na škole. Hrál jsem několik let první ligu, nejvyšší soutěž v té době, v Praze, na studiích, na vojně. Potom ještě po vojně tady v Karlových Varech. A hrál jsem to asi do 55 let. Potom už ten organismus byl natolik zhuntovaný, kotníky, kolena, že už prostě moje tělo je v takovém stavu, že už tak náročný sport jako basketbal neumožňuje. Miroslav Hovorek působí od roku 1968 v nově vzniklém družstvu Termia Karlovy Vary a po ukončení hráčské kariéry zůstává od roku 1975 do současnosti jako ekonomický, organizační pracovník a sekretář klubu.
Problémy s ubytovnami jsou v některých krajích velmi intenzivní. Přestože v Karlovarském kraji není situace tak vážná, senátoři přivítali iniciativu svých kolegů, která má zamezit zneužívání finanční pomoci ze strany státu. Návrh senátního návrhu zákona šestice senátorů má změnit ten z roku 2006. Na něm si někteří provozovatelé ubytoven vytvořili snadný zdroj zisku. Novela by měla tomuto způsobu zneužívání dávek zamezit. Jistě si všichni vzpomenou na to, když jsme řešili prodej bývalé čtvrté základní školy, že tam bylo určité riziko, ty občané to tak vnímali a dokonce sepsali petici, že jsou proti tomu prodeji právě z toho důvodu, že se domnívali, že by tam mohla vzniknout ubytovna. Já se teda takto nedomnívám, ale chápu, že takto to mohlo být vnímáno a v Senátu vznikla iniciativa ke změně zákona o pomoci hmotné nouzi, kde principem vlastně té změny je ta změna, že se nebude vyplácet více těch doplatků na bydlení, ale pouze jeden doplatek na bydlení těm osobám, který v tom daném bytě nebo v té dané místnosti konkrétně bydlí teda nebo užívají tento byt nebo místnost a to na základě nájmu v místě obvyklém. Z důvodové zprávy jasně vyplývá vývoj, který nastal od roku 2007. Z původního počtu příjemců 27 340 se v roce 2012 stalo 41 471 příjemce s nárokem na doplatek na bydlení. Celkové náklady se zvedly z 524 milionů na více než 1 miliardu 600 milionů. Senátní návrh byl schválen na 19. schůzi Senátu 19. března a bude postoupen poslanecké sněmovně k pokračování v legislativním procesu. Jak se připravuje na sezónu volnočasový areál Rolava v Karlových Varech, uvidíte v následující reportáži. Karlovarský volnočasový areál Rolava se připravuje na letošní sezónu. Upravují se břehy obou přírodních nádrží, dna nádrží se čistí a koupaliště letos bude poprvé bez ryb. Letos magistrát města, úředníci a představenstvo města udělalo dohodu s Českým rybářským svazem, kdy došlo ke směně vodních ploch na Rolavě za jiné pozemky. Tím pádem se městu uvolnily ruce a může v tomto areálu uskutečnit důležité opravy a sanace, aby se vyřešila kvalita vody na tomto koupališti. Na Rolavě přibudou nové herní prvky. Návštěvníci areálu se mohou těšit i na vystoupení hudebních skupin. Stejně jako v loňském roce zde bude vystupovat divadlo pro děti a osvědčené pravidelné akce, jako například animační odpoledne každý čtvrtek, cvičení od pondělka do středy každý týden. To jsou akce, které poběží pouze o prázdninách. Stejně jako v loni tady bude stanové městečko a chceme zdůraznit, protože se nás na to lidi hodně ptají, že se můžou přijít i Karlovaráci si zastanovat samozřejmě u nás. Samozřejmě se tady opět budou konat ty velké akce jako v minulém roce, to znamená Den s městem a Den záchranářů. No a naší úplně nejžhavější novinkou je tahle ta trampolína. Byl opraven můstek na Malý ostrůvek, kde bude vybudována odpočinková zóna s možností grilování. Karlovarský volnočasový areál umožňuje celou řadu sportovních činností. Kromě inline dráhy jsou tu tenisové kurty, hřiště na plážový volejbal, petánk a další sporty. Interaktivní pomůcku a bezpečnostní pás si mohli v týdnu vyzkoušet děti a učitelky z chebských školek. Mateřská škola na chebském sídlišti Skalka se stala místem, kam se přijeli podívat učitelky a ředitelky ostatních mateřských školek ve městě. Důvodem bylo předvedení interaktivního Magic Boxu a bezpečnostního pásu zvaného Volkodile. To je složené slovo z anglických volk chodit a krokodil krokodýl. Měli jsme zrovna v té době děti, které jsme museli držet za ruce a když potom paní učitelka drží dvě, tři, je omezená vlastně tím. Takže tohle mě zaujalo, když jsme se tam, teda ty děti se připnou, takže nevběhnou do silnice, neutečou. Další, my máme smíšené třídy, takže máme děti od 3 let do 6,
A ty tříleté děti, některé se nechtějí držet s kamarádem za ruku, mají problém prostě chodit v tom útvaru, takže pro ně je to taky. Podle učitelek je pás pro děti pohodlnější a bezpečnější. Neupínají se do něj všechny, mají jen jednu sadu pro 6 dětí, spíše pro ty nejmenší nebo velmi živé. No, děti na to reagují úžasně, těm se to pochopitelně líbí. My jsme je namotivovali, že jdou venčit jakoby krokodýla. Takže ty se střídali v těch prvních vykázkách, se střídali neustále dokola, protože do toho chtěli se připnout všichni. Ta karabinka je vlastně jako, musí se mačkat z vrchu i ze strany, takže to dítě samo se neodepne. Musí to zase odepnout až ta učitelka. A vlastně se zacvakne a na váze toho popruhu si děti nesou toho krokodýla. A on prostě se nedostane. Oni se o to někdy pokouší, ale někdy se jim to nepovede. Takže drž se tady, Matýsku, já už to odepnu Pepička. No, musím vyvinout opravdu sílu. Někteří rodiče si nepřejí, aby děti s volkodajlem chodili, a tak učitelky je do popruhů nezapínají. Co asi nebude většině rodičů vadit vůbec, je interaktivní Magic Box. To je zařízení v hodnotě okolo 80 tisíc korun. Namísto pověšení na zeď se promítá na podložku na zemi. Jde o projektor s ozvučením se zabudovaným počítačem pro hry a zábavu, když se nevyvede počasí. Město uvažuje, že by zařízení zakoupilo pro jednotlivé školky ve městě. Starostové měst a obcí Karlovarského kraje diskutovali s hejtmanem o rušení poboček České pošty a veřejných dražbách. Hejtman všechny informoval o chystaném kulatém stolu se zástupci obcí a zdravotních pojišťoven, kde bude hlavním tématem nedostatek praktických lékařů a lékařů pro děti a dorost. Víme, že situace se zabezpečením primární péče, především související v příhraničních oblastích, je velmi naléhavá a praktičtí lékaři v současné době jich je nedostatek. Všeobecná zdravotní pojišťovna se v letošním roce snaží motivovat praktické lékaře tím, že vlastně jim zvedla kapitační platbu za to, že mají celoživotní vzdělávání dále, že vytváří rezidenční místa a také poskytují školení. Starostové se zajímali také o možnost získání peněz z regionálního operačního programu Severozápad. Jak Karlovarský kraj řeší problém s nedostatkem lékařů v kraji? My jsme pozvali na dnešní jednání ze starosti paní regionální ředitelku VZP, která vlastně by s nimi starosty mohla navázat komunikaci a mohla by se s nimi pobavit o tom, jak může pojišťovna pomoci tomu, aby se ta situace zlepšila. Takže kraj může být pouze moderátorem. Opravdu nemáme žádné nástroje, které by umožnily nám nějakým způsobem to řešit, protože jak víte, u nás v České republice se platí zdravotní pojištění, ty platí občané a ty prostředky jsou pak distribuovány přes zdravotní pojišťovny přímo lékařům, který potom léčí naše občany. A to byla poslední informace dnešního vysílání. U nových zpráv se s vámi těšíme na viděnou v pondělí 24. března.